Nic proti open airům nebo narvaným halám, určitě super, ale kapela je kilometr daleko. Potřebujete kukátko, nebo máte zlomený krk od toho, jak koukáte na nějakou obrazovku se zpožděním. Kdo jde pro pivo, přijde aspoň o 2-3 písničky. Klubový koncerty jsou mnohem lepší. Vstupný obvykle 100 nebo 200. Pivo na dosah ruky. Muzikanti na dosah ruky. Můžete po koncertě za nima přijít a říct jim, co se vám ten večer nejvíc líbilo. A míst, kde se hraje skvělá klubová muzika, je opravdu hodně. A abyste nemuseli sledovat program každýho zvlášť, jsem tu já, Aleš, a dělám to za vás. Neustále sleduju programy více než 50 pražských klubů, abych věděl, co se kdy kde hraje. A vybírám to nejzajímavější, na co bych já moc rád šel a na co byste určitě měli jít vy. Je tady další pankulturní přehled. V pondělí 12. února v Jazz Doku instrumentální pohodička kvartet Štěpánky Balcarové. To je výborná trumpetistka. V kapele má moc dobrý muzikanty. Například na kontrabás hraje Jaromír Honzák. A kdo radši energický metloš, tak do klubu 007 na Strahově, kde hrajou kapely Final Dose, britský black metal, Otras, slovenský black metal a Pakosteň, pražský black metal. V úterý 13. února v Balbínce Jan Spálený a ASPM a v Malostranské besedě Ivan Hlas Trio a v Jazz Doku Vojta Nýdl, Dítě z větru. Vojta Nýdl je vynikající klarinetista, ale taky zpěvák, skladatel a textař. V kapele s ním hraje například Beata Hlavenková a taky Miloš Klápště. A už je tady zas. Mluvili jsme o něm minulej týden, předminulej. A myslím, že dneska znovu budem. Ten chlap snad hraje všude. Ve středu 14. února můžete zajít třeba do Agarty na trio Emila Viklického. Nebo můžete zajít do Jazz Doku, kde hraje Imran Musa Zangí a Aqua Kungas. V klubu Kaštán Jan Burian. Skvělej chlap a báječný večírky. Doporučuju. A v Malostranské besedě Jiří Šmicr a Vojtáno. No a asi nejzajímavější koncert 14. února bude ve Futuru. Zahraje francouzská kapela Novelist, to je takovej moderní progresivní metalcore, ale netradičně k němu napasovali čistý a melodický zpěv. A zní to výborně. Ve čtvrtek 15. 2. bude taky hodně zajímavý a netradiční koncík, ale v crossklubu zahrajou Noises from the Swamp a Myšinka. Na webu sice píšou, že je to alternativní rock, ale já jsem si to poslech a řekl bych, že Noises from the Swamp je spíš jako dost temný dark country. A Myšinka je česká rapperka, má docela dobrý texty. Některý jsou aktuální a některý jsou fantasy. U vystřelenýho voka hraje legendární kapela Krásné nové stroje. A v jazzklubu U staré paní Jiří Polidor Trio a Alice Bauer. Jiří Polidor je vynikající pianista a Alice Bauer je úžasná zpěvačka. A metloši můžou 15.2. do Futura. Hraje tam death metalová legenda Suffocation a taky Enterprise Earth, Organectomy a Sengvi Sugabok. V pátek 16.2. můžete jít třeba do Kafé v lese, kde zahrajou Vepřové komety a The Break Rolls. Vepřové komety mají vtipnou, veselou muziku a ještě lepší texty. A na zlej metal v pátek do Modrý Vopice. Hlavní hvězdou polská gore grind kapela Squash Bowls a před nima Impulse Sealer, Grindcore, Brutally Deceased, Death Metal a Embryonal Death Metal, taky z Polska. Polsko! Sobota 17. února je narvaná muzikou. Ani ty kapely radši nepočítám. V holešovickém crossklubu probíhá akce Riot Over River. Je to benefiční festival na podporu Lékařů bez hranic v Gaze a taky pro nové autonomní centrum v Praze. A kromě přednášek a dalších akcí, které se v rámci festivalu konají, vystoupí kapely The Po, Raw Postpunk z Polska, How Yes No, Lofi Garage Postpunk z Chorvatska, Bankerer Industrial Punk, Chorobopop Postpunk, Chlapošrot Hardcore Punk, Tengri Postrock Postmetal, Novida Noise Rock, Protimluv Emo Hardcore Postpunk, Včera bylo pozdě Hardcore Punk, Dizzy Petiv,
Experimental Ambient Electro, Grunt, Synthpunk Hardcore, Syntax Error, Industrial Electro a Crayfish, Post Rock. A ve strahovském klubu 007, jak jinak než pořádný nářez, Not Extreme Hardcore, Wounded Knee, Power Violence, Nostra Culpa a Lidské zdroje. No a v klubu Modrá opice na druhé straně Prahy taky metloši. Imbolic Fest. Ve čtvrt na 8 ohnivá show nazvaná Zlo a pak black metalový party. Infernal Cult, Katarze, Shughu a Necromant. A v neděli 18.2. si rozhodně nenechte ujít večerní koncert v Jazzdoku. Janoušek Vroblevský kvartet. Štěpán Janoušek, geniální trombonista s neuvěřitelným laděním. Michal Vroblevský, skvělej saxofonista. Oba perfektní improvizátoři a skladatelé. Strašně zajímavá muzika. Každou chvilku se vyloupne nějaký témátko a než stihnete zpracovat, odkud to znáte a co to vlastně bylo, už jsou někde jinde. Připravený, napsaný konstrukce jsou propojovaný totální improvizací. Na jejich koncertě vždycky sedím s otevřenou pusou a jenom zírám. Kvartet ještě doplňuje na bicí Jan Chalupa a basista Miloš Klápště. Zase on. Ten chlap hraje vážně všude. Proč nehraje vlastně se mnou? Asi nemá čas. Vždycky, když začínám chystat ten přehled na další týden, říkám si, vyberu fakt jen 5-6 těch nejzajímavějších věcí. A vždycky skončím u toho, že se všude hraje spousta skvělý a nebo zábavný muziky. A je prostě škoda si ji nechat utíct. Věřím, že si dokážete i tak vybrat a že si ten svůj koncert skvěle užijete a můžete mi o něm potom klidně napsat dolů do těch komentářů. A třeba se na nějaké té muzice spolu potkáme. Přeju vám hezký hudební týden. Pojďte s námi na muziky, užijem si každý den. Do klubu i do putiky s pankulturním přehledem. Do klubu i do putiky s pankulturním přehledem. Nevíš, jak se čte Sukhu? To teda. Jak bys přečetla Sukhu? Shughu? Asi jo. Ale proč Shughu, jo? Nevím, protože black metal. Tak si je aspoň poslechnu. Shughu.